ve vysílání uvidíte. Napoleon a vyhodnocení cykloakce Ždánického lesa a Politaví. 13. bienále flétnových souborů. Přístav v Lednici a Valticích. Mistrovské utkání první ligy ve volejbalu mužů TJ Sokol Bučovice, TJ Tatran Velké Meziříčí. Mistrovská utkání ve stolním tenisu. Mistrovská utkání okresního přeboru Vyškov ve futsalu. Divizní mistrovské utkání ve futsalu FC Kloboučky Prostatik Blansko. Mistrovské utkání první A třídy ve fotbalu FC Bučovice TJ Pačlavice Dětkovice. Kam za kulturou a sportem.